Čus, já jsem Jošo Vedenka a dneska tady mám další díl z Ben Maki Craftu s Maki. Čus. A dneska lidi, jak už vidíte, za námi to krásně roste, dokonce nám už vyrostly nové věci, jako tady máme teda tu cibule, konečně nám tady vyrostla, takže bychom to teoreticky mohli už teďko všechno sebrat. Musím to rychle sebrat dřív než Maki. No a jinak taky nám tady vyrostly už nějaký další jiné věci, jak už můžete si všimnout, momentálně už nějakých 32 tisíc, takže už nám to tady fakt docela dost profituje, musím říct, to je docela fajnový. A tím pádem dneska se budeme věnovat konečně další věci, a to konečně to, že budeme momentálně stavět konečně tu radnici. Jupí, doufám, že tam bude dostatek místa. No. Tam jsem to trošku přichystala, ale musím posykat ty stromy. Jako, fakt, já jsem koukal na obrázek. Ta budova je hrozně velká. To bude fakt jako neskutečný. Tak to zvětšíme. No, když tak jo, když tak nějaký stromy posekáme, že jo. Přesně tak. No, takže budeme to teda muset koupit, stojí to teda 32 tisíc a pak to stojí strašně moc dřeva a strašně moc kamene, takže to jsem fakt zvědavý, jestli na to dokonce budeme mít ještě jako kámen anebo dřevo, jestli teda nebudeme muset ještě přidělávat. Ano. To je jako snad jako v pohodě bude, doufám. No, uvidíme. Takže asi tak a uvidíme, co tam bude. Já jsem na to koukal, že by tam měl být snad nějaký radní. Ano. Takže třeba nám bude nabízet nějaký speciální věci, uvidíme. Hele, třeba jo. Třeba. Necháme se fakt překvapit. Doufejme v to. Nicméně lidi, ale samozřejmě pokud se bude veliko líbit, pokud chcete další díl z Ben Maki Craftu, tak na 100% hoďte like, budeme za to hrozně moc rádi, když hoďte like. A jo, asi tak, bude to super, když tady bude třeba 800 lajků jako vždycky, jo. No, je, on už chce tu cibuli Maki, já jsem tu cibuli ještě nedodělal a já už mám skoro 400 ky. Oh. Jako sorry. Ale buď rád. Já jsem rád hrozně moc, tím pádem ale... Tím cipulku. No víš, já mám jenom dva staky, no, takže já ti ten stak dám. Cože? Cože? Ne, jako sorry. Chám diváku. Teď už mám 4 staky a pokračuju dál. No, tak mi hezky dáš celý. A kolik máš ty? Já? Nic, já ti zalejvám. Ne, dáby. A no pak? Já zalejvám. Pak takový plný inventář. Ne? Ne? Ne, pak zalejpám, dobře. Dobře, tak tady máš polovinu. Počkej, tak kam ti můžu dát polovinu, aby si ji věděla? Tady, hele. Raz, dva staky chceš, dobře. A polovinu, takhle, dva staky budeme mít každý a tu 26 si necháme do česky, aby jsme mohli jíst. Protože kolik ona přidává? Nevím, musíš se kouknout. Jo, půl hábka, no, to je nic moc, ale tak necháme si to tady, protože... Kdyby náhodou, jo. Prostě to je něco, jak máme ty borůvky s malinama. No, jako aspoň něco, prostě uvidíme, kolik ta cibule bude dávat, když tak můžeme prodat, že, samozřejmě, kdykoliv. Jasně. No, a Maki, kolik máš peněz? Já skoro 19 tisíc, řekněme. Tak nechceš ještě nakoupit za to nějaký další věci? Protože já? By se to... No tak já jdu koupovat teďko ten, tu radnici, víš? No, kolik máš peněz? 32 tisíc, no, přesně dobře. Na to. No dobře. Už tě podezřívala zase. No, tak jo, kolikže potřebujeme toho dřeva, nevíš? 640 nějak takhle myslím. No, ok, takže počkej, to je... A co chceš, aby jsem koupila? To je 10, že jo. No hele, jestli chceš cibuli, tu jsme teďko sebrali celou, takže bys jí tam dala znova? Dobře. Dobře, tak raz... A co myslíš, 20 bude stačit? Jo, to ti teď neřeknu. Ale tak zkus to, kdyby náhodou, tak ještě může přikoupit, že jo, vždycky. Jasně. Už mám jenom 15. Dobře. Jo, tady teda hodím tohleto, silver ore, který jsme si nabrali ještě z minula, to tady taky teda můžu dát. Aby se mi to vešlo samozřejmě všechno do inventáře, protože teďko toho dřeva a kamene budeme strašně moc potřebovat. Jo, netherrack, ten nám taky doháje. Jo, copper ore tady ještě mám, ten bych si sem taky teda mohl hodit. Mm. Takže to taky takhle, jo, já tady mám ještě teda ty koprové věci, to bychom si teda taky ještě mohli někam schovat. Kam jsi to dala, Maki? Já tam zase zatím stále u sebe. Jo, no tak já to tady dám do jedné česky dole. Může být. Dobře, tak já jsem to tady dal, ironovou motiku, silver motiku, tu, jo, to jsme vám vlastně neřekli, my už jsme si vlastně koupili nový, nebo koupili, my už jsme si upgradeli teda nový věci. My jsme si teda upgradeli tady tu stříbrnou, co to je, kolívku. Nevyšlo mi to. Nevyšlo? Nevyšlo mi to. Sakra. No a ještě tady tu silver hoe máme, takže paráda. Takže díky bohu za to. No a nicméně, teďko bychom tady teda mohli naházet tu dřevo někam tam.
počkejte, dejte mi chviličku, takhle, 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 dobro. Aby se tam vešlo do toho inventáře. No právě, to tady musím trošičku uspořádat, takhle. Potřebuji 10, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 10. A potom potřebujeme teda kámen. Kolik kamene? Je. Yeah. Maky. Kolik toho kamena nevíš? 200, nevím, 460. 200, 460. Hele, já se jdu radši k němu kouknout. No, běž. Jo. Hele, ne všechno jsem tady doplnila. Trošku jsem to tady i zmrvila. Lidi, kouknul jsem se, kolik toho potřebujeme. 256. To je... Já teď nevím. Kolik to je? Kalkulačka, rychle, kalkulačku. 400 gig. Dobře, budu věřit Maki, že to jsou 400 taky. Myslím. Dobře, takže já si 400 taky vezmu. A jdeme mu to teda dát. Doufám, že teda získám za to ten blueprint. Počkej, já už mám 42 tisíc. Takže z té cibule za 200 kus jsme dostali Maki 10 tisíc. No a půjdeš si zalejt celý pole. Půjdu, no v podě. Tak, jsem ráda, že to nemusím dělat. Jak? Pomůž mi taky. Ne. Bye. Lidi, já jsem to měla zalitý už 3/4. A on si tam předělal čas. No tak promiň, no, vidíš. No, prominu, až si to zaliješ. Stejně teďko máme docela dost času, protože ty teďko koukám na ten town hall. Ty kráso, to je obří budova jak sviň a já nevím, kam to dáme. No tak já si zatím budu kopat a ty budeš hezky zatím prodávat věci. Teda, čekej, tady. Zalivat. Jo? Ty krása, to je dobrý. No, takže to necháme asi takhle. Dobrý, on to teda jde stavět. Dej si to, jo, seber si je, rychle to dřevo si seber, to tam nebude. Dobře, slyším momentálně, jak se Maki teďko přehřívá. Počítač, lidi, dejte nám teda chvilku, než on to teda postaví a uvidíme, co a jak budeme dál dělat, protože teď krása, teď on to podle mě hrozně bude teďko dlouho stavět, takže... Držte nám palce. Lidi, teď jsem se probudil a čumte na to. Tohle to jsou všechno rajčata, lidi. Čučte na to, je to tady úplně totálně... Já nechci být prostej, ale... Třip. Třip jsou. Hodně. Jo, je to tady, tady moc. Ano, přesně tak. Přesně tak. No, nicméně lidi, jak teda jsme posunuli se stavbou naší radnice? Nic moc. Jo. Nemá moc. Ani první patro furt. Jako... Ta budova je fakt strašně obří. Toto bude trvat hrozně moc dlouho, ale věřím v to, že to teda ještě jako dneska dáme, jo? To jako věřím v to, ale... Věřit jako, že... můžeš. Co budem říkat? Předtím, když jsme dělali střih, tak jsme měli na 10 minutách, teďko jsme na 20 a tohle to udělal za 10 minut. Nevadí. No, jednoduše. Tak, hudinka. Aspoň uvidíte, jak teďko budu tady lidi sbírat rajčata. Takže... Tady to teďko... Velká zábava. Ano, přesně tak. Uvidíte, jak si tady sbírám rajčata. Můžete když tak napsat do komentářů, že venda plus rajčata se rovná něco, jo? Vymyslete si tam cokoliv chcete. Já bych to neriskovala. Ale, mám nějaký kraviny, takže proč ne? No, hlavně jsem zvědavý, kolik těch rajčat jako nakonec budu mít, protože Maki, já už mám stack a to jsem neudělal ani jeden řádek celý. Ale buď rád, ale stěžuj si. Já si nestěžuju, já jsem rád, jo, ne, to. Ne, a aspoň budeme mít zase jako hromadu věcí v tom, v bedně a můžeme aspoň potom mít zase větší variantu jako jídel, že jo. No jasný. Jinak to mě zajímá. No. Nejí tam náhodou teďko na léto taky ten, jak se to jmenuje, eggplant? Nejsem si jistá. Právě mě teďko napadlo, jestli tam... Já myslím, tam... že je až na podzim. Já právě nevím, no. Já si myslím, že je až na podzim. Protože ten eggplant nám hrozně tehdy vydělával. Já že bychom si myslím, si ho... že bude až na podzim. Že bychom si toho tady v podstatě mohli jako dát úplně po celý šířce a bylo by to super. Ale fakt si myslím, že je až to, no. No, tak nevadí. Nevadí. Nevadí, zatím tady máme teda jenom červenou. Minulý, na tom jaře jsme měli taky červenou, jsme měli samý jahody. Teď máme červenou, máme kečup, budeme mít. Kde můžeme si tady dělat kečup? Ale nevím. Předpokládám, oh, i když počkej, je teďko napadlo. No. Tady ta počkej, věc... já myslím, že tam nebyl u té ženský, jak máš tu restauraci, jakoby.
No, nevím, a jdu se kouknout, protože už máme skoro 10 hodin, takže by to možná mohlo se snad to kouknout. Já se jdu kouknout, jestli ten ketchup tam je, tak toho beru. Tak si ho chceš koupit, mě je to jasný. Jo, ne, i když nevím, k čemu mi ketchup bude, takhle, tak... Prostě si ho chceš koupit, chápu. Jo, hele, babizna je tady. Babizna. come back Friday, Monday, Tuesday. Aha, my máme středu. Ano. Friday, Monday, Tuesday, no tak dobře, tak musíme teda až v pátek se k ní vrátit, aha. Ona má otevřeno až v pátek, bohužel. Nevadí. Tak, seberu teda další aspoň tady tu tomato, tomatos. A je super, že teda oni se furt jako obdělávají, takže vlastně do nich investujete jednou a můžete no. Prostě neustále se prostě, co vám to dělá znova a znova. Takže díky bohu. No, takže tak lidi, já tady teda obdělám ty rajčata a ozvem se teda snad asi až on to teda bude mít otevřený, nebo já nevím, no. No, ještě chvilku asi počkáme. No, jako, myslím si, že dobrou půl hodinu tady ještě budeme čekat. Major! Jimmy! Co? Major! Že by, už konečně? Možná? Jo! Lidi, konečně. Na fera, lidi. My tady čekáme, už máme tady 57 minut, co teďko točíme. On to stavěl skoro hodinu! A je tady furt, já ho nevidím. Já, ne, no asi není, zmizel už konečně. My jsme se teďko vyspali. Ne, to byl ten Major Jimmy. No, tady je, u mě. A tak já ho neviděla znova. U mě, tady. Dobře, jdem se s tím pokecat. A počkej, on otvírá jenom někdy. My special crop shop. Oh, speciální věci má u sebe! Special crop shop. Monday to Friday. Máme teďko na Sunday, takže jo, vyspíme se a otevře. No to určitě. Takže, okej. Okay. Tahleta, nebo to Jenny tady má být, ještě tady mají být dvě... Oh, dítě! Ne, to je náš stavitel. Ne. Pojď ke mně, já mám dítě. Počkej. Hele, dítě, takže. Yes, do you wanna... Oh my, you so big. My Chloe ještě někde. Je možný, že ještě někdo bude? Na Chloe. Mám ráda svou sestru Chloe. Tady ta Jade. Proč tady ta Jade? To by mě zajímalo. Já nevím, já chci Chloe. Hele, nedá. To já na to koukám a vůbec nic. Vypadá to, že tady teda máme jenom dvě, ale já jsem si teda koukal, měl by tam být teda tři postavy. A jsou tady i tři postele. No právě, proto tady by měly být tři, no nevím, je to divný. Nicméně, Maki. Ano. My bychom buď měli teda teďko zalejt. A jo, proč je tady ta Jade? No právě, takže zalejem. Zalejeme s Maki, už jsme to doma vychytali lidi, to vám řeknem. Normálně na Fera už můžeme během dvou hangrů celých, zalejt celý tohoto pole, takže my to teďko zalejeme a vyspíme se, aby jsme teda měli pondělí a koukneme se, co nám teda ten major nabízí. Jo, ale ještě předtím, než tam půjdu, já zajdu za tím Julifem, jestli schválně se nám něco nového neodemklo, to mě hrozně zajímá. Zkus to. Rovnou se kouknu, ještě se kapnem. Já se zatím najím, napiju. Tak. Já nemůžu vůbec běhat zase, jen co se děje. Asi nemáš hangr. Mám? V vodě. Tak, nevím. Maki, neodemklo se nic. To nevadím. Neodemklo se už nic, takže tohle byla teda finální budova lidi, jo? Takže, jenom kdybyste náhodou jako si říkali, jestli náhodou tady třeba ještě nebo nějaký další věci. Tohle je teda finální budova, no, bohužel. Teďka se už musíme zaměřit na něco jiného. Přesně tak. Budeme se zaměřovat už potom na něco jiného. Takže ještě tak můžete i nic tak napsat do komentářů, co byste třeba chtěli, aby jsme teda konkrétního něco třeba dělali. Můžete tam dát nějaký nápady, návrhy, cokoliv chcete. Třeba, nevím, starejte se o Maki. Jsi blbej. No co? Ne, tak... já nemám jídlo. No, já jsem teďko neměl vodu, takže jsem taky bral. Takže tak, my to tady zalijem, vyspíme se a půjdeme se o to teda vrhnout. Máme kukuřici. Jo? A máme i tamto. Počkej, k čemu to je? Ukaž to. Čuč, co to je? Industrial hemp. Mám, já jsem ti to hodila. Hemp fiber? To je ta, to je podle mě nějaký pro vás něco, nevím. Ale totálně nevím teda k čemu to je teda, co ti přiznám. A dá se to prodávat? Dá? Já nevím. Zkus to. Hoď to tam. Nejde. Nedá. Tak to je zbytečný. Jo, dávat si to nebudem. Já si místo toho vezmu hezky tu kukuřici. Nee, mají kukuřica. Hezky na půl si to dáme zase. No dobrá. Kukuřice je hodně výnosná, což je fajn. Ale mohli bychom si třeba nějakou nechat. Co bychom? Mohli bychom si nějakou nechat. Jo, to určitě. Tak.
všechno to naberem. Good. No a taky teďko za chviličku teda zajdeme za tím Mayerem. Hele, ještě máme tady dokonce i tu cibuli maky, já nevím, jestli se... O. Oh. Tak, dobře, tak já ještě naberu i tu cibuli. A počkej, tý cibule zase bude. Ježiši Kriste. Buď rád. Já jsem rád, ale za chviličku tady budeme mít tolik peněz, že ani nebudeme vědět, co s nima v podstatě dělat. Díky bohu za to. No proto. Jako, protože si pamatuju, ta zima ta byla tak nejméně výnosná, to bylo hrozný. Jo, to je pravda. Počkej, kde máme ještě cibule? Tady ještě cibule. To je taky fajn, to taky seberem. A příště zasazuju já, protože maky to tady vždycky takhle udělá nějak blbě. Co? Prosím. Se omluv. Pardon. Chápu, ale. No. Je, tady další cibule. Ale ty jsi to dělal předtím taky blbě, tak co děláš? Nevadí. Každej se zmílí. Tak jo, najednou. Ano. Ale ty jsi potvora, to je hrozný. Tak jo. A dám ještě kukuřice, nebo tu jsi brala? Jakou? Tady já tady mám ještě kukuřici, ale to je buglí, aha. Tam už není. Kolik máš kukuřice? Tak až 40. Tak mi co dej, já mám jenom 54. Kde seš? Tady. Já jsem 20 dala sem. Dobře. Pak mám teda dva staky cibule, kolik máš ty? Stak a půl, to stačí. Tak chceš nějakou? Ne, nechci. Dobře, tak ještě to jenom rychle prodáme. Kolik jsi tam dala? Jo, 21, ok. Tak já těch 10 taky sem dám teda, jo? Dobře. Aby to bylo jako na fair. No, dobrá, taky. No, takže tohoto prodáme, cibuli rychle prodáme a jdeme se rychle kouknout, co nám teda nabízí konečně ten novej barák. Aby už neměli zavříno. Co? Aby neměli už zavříno. Tak když tak dáme, že máme 10 hodin. Protože už to můžeme takhle ochcávat. No, dobrá. Aby se neřeklo. Tak, já to rychle prodám. Nebo ty už tam jdeš? Jo. Dobře, běž tam. A já to takový malý prcek. A je to ten druhej? Ne. Škoda. Jsem čekal, že by taky mohla něco prodávat. Chci se podívat nahoru. Běž. Nebo nikde jinde? Ne, nevidím. Stone seed? Co? Natural seed, water seed, zombie seed. Co? Ice seed, cože? Ukaž to. Shop? A jo. Obsidian seed. Fire, marble, iron, rabbit seed. Enderman. Spider, co? Nickel, elektronium, diamant. Uranium, emerald, tlustý. Máme diamond seedy, ale to jsou nějaký týry, koukám. This item can be bought at Mayor Jamie in the town hall. This crop ignore seasons. Takže ignoruje tu teda sezony, což je fajn. A, mám Chloe. Super. A jenom koukám, jo, my můžeme teda kupovat jenom ty první, ty tier 1. Logbook? Nebo logbook spíš. Co? Kaž to. Advantage enchanting table. 61 tisíc? Wow. Se zbláznili, ne? Table upgrade, this item can be... Jasně, vůbec nevím totálně, k čemu to je, ty kráso. Logbook, stamp, to je ta... Mailbook, k čemu ti je mailbook? Maillook? Mailbook, teda box. Já se říkám, pane, co? Mailbox, to je, prosím tě, ta poštovní schránka. A k čemu ti to je, jako teď tam budu psát dopisy. Třeba tobě někdo bude posílat dopisy. No, to určitě. Pane, ty tady máš známky, které právě můžeš do toho dát. Ježišmarja. Tak si potom postavíme poštu. Co? Ne. Nicméně lidi, já myslím, že pro ten díl by to krásně stačilo a doufám, že se vám video líbilo, protože ty kráso, ten díl byl extrémně dlouhý, natáčíme hodinu a 7 minut. Jako, nevím, jak to bude dlouhý, to video, takže když tak se předem uvám, pokud to je nějaký extra krátký, nevím. Je to 10 minut. No, ne, to asi ne. Takže asi tak, doufám, že se vám video líbilo, pokud to like a my se vidíme někdy příště. Mějte se, čus!